myslím, že to je velice závažný druh hada, který již vyhynul. Ale bohužel, nevyhynul úplně. V jedné džungli na světě se stále nachází. A rád to je gapé. Co to je za druh? To je jaký historický druh. Překvapivě, ano. To je známo lidé, kteří si nejtěkají. Takový, čekaj, třetího. Ne, čtvrtého. Jo, možná, ano. Samozřejmě. Takže doporučuje se vyhýbat se hadu obecně všem. Obecně všem. Obecně všem. Hadi jsou nebezpeční. A moc tyčí, až je to blbost. A je to nepříjemné na uši. Jo, na uši. Změna, reality show. Já už nevím, já už tady. Já tady dělat nebudu. Víš co? Ne, nemluvím s tebou, nemluvím. Dívej, vykopneme toho hada a dáme jakože příměří. Bychom tady domluvil, jo? No jasně. Tak já nevím, jestli ti můžu ale věřit, víš, protože tak jako tady člověk není. Může, když ty dáš hlas proti mně. Tak jak já můžu být ještě důvěr tady kohokoliv? Takže souhlasím, Hady nejpříjemný, ale ty taky mi nejsi příjemný. Jestli si myslíš, že je had pro tebe lepší než já, tak jak chceš. Já nevím. Pro jednou ti teda budu věřit. Hada odstraníme. Jenže to nebude lehké. Protože Erik nebude první. Hlavně velký bratr tě vidí. Komedie. Co teď má být? Komedie. No tak jako... Kováš to, Hada. Taky bys můj nejlepší. Já mám pocit, že ta džungle nám předůstá před hlavu, kámo. Jo, Já bych už tady já trochu množí, co nedá se ti. Tak trošku víc. Jo. Tak já bych šla někam jinam, už tady nemám té džungli. Televizní noviny. Takže nyní následuje velice poutavá příhoda. Jak had uvízl pod kořenem. Jdem se podívat do Jak se to stalo. a řekl jsem si, jak se to celé přihodilo. Kořen. Pane Hade, prosím vás, mohl byste ukázat, jak jste pod tím kořenem? 15 vteřin, bych mohl. Ne. Já se takhle cvičím svojí cestou. Ale ne. Ne. A čekejte, vy jste o tom kořenu nevěděl? Řekněte našim divákům televizní. Kořen je zde teprve 5 let. Já ho ještě nemám zaveden v A vy jste šel jako na procházku takhle? Ne, honil jsem myš. Myš! Tak to je urbaný pes. Nebo myš. Diváci, my se s vámi rozloučíme. Od mikrofonu se s vámi loučí pro televizorová Jan Novák A Marie Nováková.